455 milionů korun dá letos hlavní město do sportu a tělovýchovy. Meziročně je to téměř o 67 milionů korun více. Peníze si tak od května bude moci přerozdělit 650 sportovních klubů, oddílů nebo tělovýchovných jednot. Právě proto, aby to sportování nebylo tak drahé pro děti a mládež, tak Praha takhle podporuje ten sport každoročně. Zvýšili jsme tu částku o něco, aby doopravdy to sportování bylo dostupné pro všechny. Peníze půjdou například do rozvoje sportu dětí a mládeže, na provoz sportovních zařízení, ale třeba i na sportovní akce, a to i pro handicapované. Podle opoziční zastupitelky Mariany Čapkové by se ale v budoucnu mělo v oblasti sportu více investovat do inovací než jen do provozu. Máme vlastně vysoké dotační tituly na provoz. A já se domnívám, že kdyby se více investovalo do investičních akcí, tak by se vlastně ten provoz dal zlevňovat. Nyní je to tak, že se málo investuje do vlastně zlepšování technologií, to znamená, že ten provoz se neustále zdražuje a my vlastně doháníme těmi granty to financování provozu. Investovat by se pak podle pražského radní Antonína Klecandy mělo také do nových sportovišť. Silným ročníkům dětí totiž podobně jako místa ve školách chybí i hrací plochy nebo závodiště. My začínáme mít problém ne v tom, že by děti nechtěly sportovat, ale že nemají kde. Takže do budoucna je určitě nutné vystavit nová sportoviště. Víme, že když máme třeba hokej, tak ty hokejové plochy zanikaly. Velmi málo jen těch ploch vzniká, takže my potřebujeme podpořit ty sportoviště, a to není jenom ten lední hokej, jsou to i atlety. Dráhy jsou to i běžné tělocvičny. Hlavní město tak o nových sportovištích jedná třeba s Prahou 6, Prahou 14 nebo s městskou částí Praha-Dubeč. Sportovní rozvoj dětí ale není jedinou prioritou Prahy. Na dubnovém zasedání zastupitelé schválili také dotaci na takzvaná polytechnická hnízda. Dřív jsme znali například třeba dílny, které dneska už nejsou, ale ty žáci jdou do těch polytechnických hnízd, kde ty malí se můžou učit tlouct kladívkem a pilovat pilkou, ale potom tam máme i pokročilejší věci, máme polytechnické hnízda zaměřená na motoriku, máme polytechnická hnízda zaměřená na robotiku a podobně. Polytechnická hnízda mají také různá zaměření, jako vaření, dílny nebo právě zmiňovaná robotika. Dvě specializované učebny mají i ve Stodulkách v Praze 13. Na platy tamním pedagogům pro tento rok magistrát přispěl částkou 484 tisíc korun. Při Domu dětí a mládeže jsme zřídili dvě učebny, kde mohou chodit žáci z jednotlivých škol. Je to určeno pro žáky od 6. do 9. třídy, s tím, že třídy se tam můžou střídat a je počítáno, že během jednoho roku ta třída by se tam otečela třeba 10krát. Děti se v rámci výukových bloků, které trvají minimálně 4 hodiny, seznámí s nejmodernější technologií, kam patří například i práce s 3D tiskárnou nebo robotickými stavebnicemi. Kristýna Svobodová, Televize Praha.